ale já potřebuji ve správný moment tady tohle načasovat. Ale otázka kdy. Jde tam, tam je nějaký bunkr nebo něco, tam se podle mě jen tak nedostanu, to... Tam se podle mě jen tak nedostanem. To by to bylo za... To prde... Nepřepíná mi to... Zbraně! Ty vodo! Umírám! Krvácím! Rychle! Ono to vypadá, že ta zbraně se nějak vždycky sekne, nebo co? Po každém jednom zásahu 45 zdraví... Ty vole! Já jsem myslel, že už jsem v bezpečí, že on už tam jako nepůjde takhle někde, že o mě... Já jsem věděl, že to skončí špatně. Teď už na to dupnu. Máme to. Nebylo to nejhorší. Mazepin bude chtít možná útočit. Pomůžu si baterií. Ty vole! Mazepin skutečně chtěl útočit! Já dostávám varování za kontakt s Mazepinem, teďka mi tam vystřelil Sainz, nebo někdo ztratí, Ricardo. Děláš si srandu? Mazepin tam poslal šílený dive bomb, to asi nikdo nečekal, takovou pecku. Lehce jsme se tam sťukli a dostal jsem za to varování. Garcia Marin to nebude mít snadné, ale tady znova. Tomčak versus Richarlison 2-0, i když pozor... Ne. Rozhodčí tam ukazoval offside. Vypadni slepice, nebyl to gol. A mohl by z toho být protiútok. Zabíhá si tam náš hráč. Je to Garcia Marin, který stál určitě v offside. Ale steká se Odegaard z nějakého důvodu. Vůbec nevím, co... Jejich offside. OK, dobře, děkujeme rozhodčím. Nevím, jestli to je zasloužený postup Bayernu, ale my se s tím musíme smířit. Nedokázali jsme prostě vstřelit branku. Bayern u nás ano a to je vše, co stačilo. Bohužel... Až to Chámez zmrznul, tak ho budou muset odnést potom, no. Chudák dostal asi nějakou mrtvičku nebo něco a... Oslav si moc neužije, nicméně oslav si moc neužijeme ani my a bohužel naše pouť Ligou mistrů končí v semifinále. Že to zkusím... A nějak to vytočit... Ne. No zkusíme. Zkusíme prostě napřímo... Ne. Ještě jednou to zkusím. Tentokrát zleva jsem to obskočil. Super. No a my se pokusíme s pomocí Hamdy ho zdrhnout, pokud do té doby neumrznem. A jdu špatným směrem, ty vole. Jako předu. Harding by mohl zkusit... Yes! Co to bylo? Co to předvedl náš 17letý křídelní Harding? Bomba z obrovské vzdálenosti. Vy jste mi psali, ať zkouším střílet z dálky. Vy jste mysleli asi střílej opravdu z velké dálky. Ještě v momentě, kdy ještě ti hráči nejsou tak blízko, aby vás nemohli zblokovat, no tak tohle byl možná gol sezóny. A to je obrat. Puťa, zomboň. Můžeme prohledat zavřený hajzlík a najdeme v něm papír. A radši ne. I když už jsem ho pomacal rukama, tak to už je to asi jedno, ale necháme ho tam. Ty hostů, ti můžou být zklamaní trošku více, ti na to mají nárok. Ty vole...
Se mi zdálo, že ti fanoušci skandovali, chceme na záchod. A myslím, že to asi neskandovali. Příště u Forzy nebo u jakéhokoliv jiného videa. Mějte se hezky, na viděnou. Naslyšeno. Příště u Forzy, klid před ním, klid za ním, jede si pro 7. místo. Jenom to udrž, jenom to udrž. Oh, shit! Já jsem zapomněl sledovat palivo, jak jsem do toho byl zažraný, a ještě jsme x zatáček před cílem a Norris je bez paliva a to nedojede. To nedojede, dámy a pánové, bohužel. Pár zatáček stačilo a byli bychom v cíli na krásném 7. místě. Nakonec doufejme, že to bude aspoň třeba 15. a nějaký ten bodík tam bude. Norris najíždí na cílovku a klesá to, teďka se snažil zblokovat ty jezdce, ale nepovede se mu to. 11. Je to 12. místo. Nepůjdeš na stůl prostě, ty chceš pozdravit diváky, já to vím. Ježišmarja, pojď sem. Tak, tady máš kameru, když se chceš strašně chlubit. Nechceš najednou, co? Herečko, běž. Tak, drobné extempore s kočkou. Takže víte co? Je zadní vchod. Pojďme, že bych to zkusil. Počkat. Jus? Ty vole! To asi není dobrý nápad! Ty v noci to musí být nádhera! Myslíš, že to bude pálit do nekonečna? Rychle. Dyně. Za chvilku to někoho přiláká a budu mít po srandě. Já si to nějak vypnout třeba. Vzít to do ruky. Kdo to střílí pořád, i když to má v ruce. Nebezpečné, vole. Max Verstappen vítězí, já jsem tady probrzdil. Už je to pod 2 vteřiny. Žádná chyba. Pojď! Je to naše! Yes! Je to tam! Yes! Nice work, you did well today. I think the boss will be happy with that one. Ještě aby nebyl, máme bednu. Díky, pánové. Neuvěřitelný okamžik pro celý tým. Skvělá strategie. Vymysleli jste to báječně. Yes! A Max Verstappen se také raduje, protože se stává s velkým náskokem mistrem světa. Dalo se to očekávat, měl k tomu nakročeno, jezdil skvěle. Nikdo ho nedokázal v průběhu celé sezóny ohrozit. Jedno vítězství za druhým a Red Bull jako tým si jede pro pohár konstruktérů. Mají k tomu nakročeno velice dobře. Ale Red Bull je mi úplně ukradený. Máme bednu, máme 3. místo, je to první pódium kariéry. Což trošku teďka zastíní oslavy mistrovského titulu Maxe Verstappena, ale mega radost. Yes! Kde jsem, ty vole? Ukažte mě. Yes! Česká vlajka. Tak to vyšlo. Ty vole, sláva letrochu.
To vypadalo v tom mini záběru, co jsem byl na bedně, že jako z toho nemám ani snad radost. Tak takhle jsem si oslavu prvního pódia nepředstavoval.